Velmi vyrovnaný závod, ale do chvíli stále na čele jede loď společenství Řeclav Louny. Začíná utočit Zlozíček, naprava Kupešek, Německý, Kamohaniac, Praha. Třetí je stále ještě Střebon. Vršovský klub Přerov a teďka finišuje to společenství Lisa Smíchov. A tuto pozor, Kalustek útočí na jedy. Na druhý místo si jede místo společenství Louny Řeclav. Ano, právě teď vítězí na druhém místě čeká Bramlík, Kladná, třetí Smíchov a Lisa nad Labem. Na čtvrtém místě společenství Lesařský klub Přerov a Jiskra Třeboň. A na pátém místě dojíždí loď SK Hamr, Šimon Řezník, Petr Domiši, Martin Prokla, Vlastimil Dědek.